Pokračujeme ve svém zamyšlení nad slovy ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Tak připomínám znovu, že zde neběží jenom o pojem, běžný občanský pojem Otec, Syn, to je celkem pojem, který známe, Otec, Syn, Dcera, Malá dcera, velká dcera, malý syn, velký syn, hodný syn, nebo takový pochybný syn, řekl bych, který spíš se působí starosti, ale zde, kdybychom to napsali, protože běží o osoby, tak nepíšeme s malým o, ale s velkým, protože jde o osobu a jde o jméno té osoby. To je totiž ještě víc. Nejenom o osobu jako osobu, která má mnoho svých tváří, ale o jedinečnou osobu a můžeme říct o nejvyšší osobu. Absolutně, ten termín, myslím, znají i lidé, kdokoliv, absolutně. Představte si určité číslo a každé to číslo je číslo. Ale nyní bych řekl, řekni nejvyšší číslo. A to už by byla zajímavá otázka, protože někdo by napsal nějaké číslo, abych pořád mohl psát ještě větší. Nakonec, abychom vyjádřili nějak to nejvyšší číslo, tak používá matematika výrazu značky nekonečná. Čili to je nekonečno. A teď bych dal další otázku, a kolik může být nejvyšší čísel, nebo kolik může být nekonečno. Je možné, aby byly dvě, nebo tři, nebo čtyři, nekonečno není, protože je-li to nekonečno a je-li to znamená-li to, i když já to nemohu vedle sebe do řady postavit, je-li to nekonečno, tak tam může být pouze jedno, protože nakonec ty body, když jsou vedle sebe, tak některý musí být poslední. Ovšem pro nás je to trošku tajemství představit si ten poslední bod, i když normálně můžeme například z čísla 100 udělat 100 bodů a jeden bude poslední. Ale teď běží o absolutně poslední, nejenom z určitého kvanta, které beru, ale z toho všeho. Já opouštím tedy tuto myšlenku a jdu opět k tomu, abych naznačil aspoň něco, co jak chápat. Zde použiju to tajemství Syna. Tajemství Otce je láska tvůrčí. A myslím, že velmi vhodně bych mohl říct, a tajemství Syna, jak ho známe z Bible a vůbec učení Kristova, z učení Písma svatého, je tajemství lásky obětující se. Totiž to opět je známo, myslím, všem lidem, i když možná ne detaily a okolnosti, proč máme u nás tolik křížů a na něm Krista přibitého na kříž. Někdo by řekl, to je hrozné, co toto je za děsné lidi, kteří mají takovýto znak člověka přibitého na kříž. Není to vůbec sadismus. Kdyby to byl symbol smrti a jen ukřižování, tak já bych byl první, který by řekl, rychle to odstraňte. Ale to je symbol vítězné lásky, která dovede i svůj život dát za druhého. A to je náš pohled na Krista, na toho, který sám mnohokrát v Biblii prohlašuje, já jsem syn, mluví o svém otci, nemluví o mnoha synech, ale mluví o jednom synu, který dokonce jenom já znám otce a jenom otec zná mě, čili my vstupujeme od jednoho tajemství do druhého a pro nás je pohled na tuto pravdu a na ten výraz syna a pohled na kříž, pohledem na nejvyšší lásku, která se dovede obětovat, a to je něco, co je přitažlivého. Jako myšlenka na otce, který tvoří, je impuls tomu, abych já něco tvořil. A pohled na tajemství syna vyjádřené křížem je opět impulzem tomu, abych já se dovedl také pro něco obětovat.
abych já dovedl říct, také já zde něco dávám, to, co mu obětuji, znamená dávám a to maximum, co mohu dát, je mu život. Takže v tomto smyslu je to něco kulturně velmi důležitého, protože opakem dávání je sobectví. K sobě se nebude nic tvořit, snad bych já tvořil. A pro někoho já to nepotřebuji. Tam se hned objeví bacil, já to nepotřebuji, proč bych já něco dělal. Protože většinou, když my něco tvoříme, tak opět jsme zde u zajímavé myšlenky, můžeme tvořit buď to pro sebe, a to, kdybychom my něco potřebovali, ovšem, když si uvědomíme, že Bůh je bytost absolutní, která nic nepotřebuje, která má vše, v níž je všechno, tedy proč by něco tvořil. Čili tvůrčí láska Otce je láska, která pro někoho tvoří. Stejně tak láska obětující není jen tak, já něco obětuji pro sebe, ale já něco obětuji pro druhého. A to je to tajemství syna, který se stal člověkem, opět jsme zde u dalšího tajemství křesťanské víry, ale on se stal člověkem a ne proto, aby si udělal jenom cestu mezi lidi, a aby je učil tomu, jací mají být, že mají také oni milovat a tvořit a sebe dávat, ale dal také příklad. A proto na kříži za nás se obětoval, za nás na kříži krvácel, čili oba tyto pohledy na tajemství Otce jako tvůrčí lásku je inspirace, je impuls, je program. A podobně pohled na kříž a zamyšlení nad láskou, která se dává, je opět takový program a impuls a ještě bych řekl náplň života. A v tom je právě to kladné. Kdyby to byly jen nějaké teoretické myšlenky, ale to je něco, co nás vede k tomu, aby naše ruce, naše nohy, naše mysl, celé naše já, aby se angažovalo. Tak snad toto jako poznámka k lásce, která se dává, která se obětuje.